Dnes se podíváme na možnosti SQL databází v Microsoft Azure. Po vytvoření databáze, což jsme si ukazovali v minulém videu, si databázi otevřeme. Po kliknutí v levém panelu na všechny prostředky bychom měli vidět dvě položky. Databázový server a databázi samotnou. Klikneme si na databázi, která se v našem případě jmenuje školní DB. V pravé části obrazovky vidíme přehled databáze, můžeme se zde podívat na využití našeho prostředku, zaplnění naší databáze daty a také automatické návrhy na zlepšení naší databáze přímo z Microsoft Azure. Dále se podíváme na editor dotazů. Po přihlášení uvidíme v levé části přehled tabulek, které máme v naší databázi. Jelikož jsme databázi ale právě vytvořili, žádná tabulka se zde nenachází. Zkusíme si tedy nějakou tabulku vytvořit. Náš SQL dotaz zadáme do okna v pravé horní části. Poté už stačí jen dotaz spustit. Dalším dotazem si do tabulky vložíme několik záznamů. V levé části obrazovky vidíme, že už se nám tabulka vytvořila. Data v ní si zobrazíme tak, že si označíme naší tabulku a poté klikneme na Úprava dat. Jelikož se jedná o zkušební verzi úpravy dat, tak zaškrtneme políčko s názvem Toto je funkce Preview a klikneme na tlačítko OK. Následně se nám otevře záložka, ve které vidíme všechna naše data. Data lze upravovat, odstraňovat a také vkládat úplně nové záznamy do tabulky. Proto, aby vaše data byla dostupná po celém světě, je zde funkce, která se jmenuje geografická replikace. Pro replikaci dat stačí zadat cílovou oblast, kam chceme naše data replikovat, poté vytvořit nový databázový server a vytvoření databázového serveru potvrdit. Za malý moment se databázový server nasadí a data se začnou replikovat. Abychom se mohli k naší databázi připojit i externě, jsou zde připojovací řetězce. Připojovací řetězec se dá poté nakopírovat do jakékoliv naší aplikace. Po nakopírování tohoto připojovacího řetězce nesmíme ale zapomenout na vyplnění hesla. V záložce Vlastnosti databáze vidíme maximální velikost, datum vytvoření nebo třeba také umístění našeho serveru. Pro rozšířenou ochranu naší databáze před internetovými útoky si můžeme vyzkoušet právě tuto funkci na 30 dnů zdarma. Proto, abychom nastavení dokončili, si musíme zvolit Azure Storage. My se ale pustíme do dalších funkcí. V další položce vidíme transparentní šifrování dat. Šifrování můžeme buď zapnout nebo vypnout. V záložce Přehled výkonů vidíme, jak byla za posledních 24 hodin naše databáze zatížena. V záložce Doporučení k výkonu uvidíme doporučení, které nám Microsoft Azure poskytne. Jelikož je naše databáze ale právě vytvořena, žádné doporučení se zde nenachází. V záložce Metriky uvidíme podrobné grafy, které si můžeme vyfiltrovat třeba pro zobrazení zatížení procesoru. Video bylo vytvořeno v rámci programu Microsoft Studentského trenérského centra.